Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Mé jméno je doktor Vlasák Vladimír a jsem ředitelem sítě SMS Konta. A tímto videem vám předkládám poměrně unikátní a velice zajímavý projekt, na kterém se dá realizovat pasivní příjem do budoucna, velmi nemalý, a dále se dá jaksi v tomto projektu prostě dosáhnout i zajímavého jednorázového výdělku. Obracím se zejména k těm, kteří se jmenují v tom našem žargonu zapisovači, ale vzhledem k tomu, že toto video je trošku a možná hodně i nadčasové, protože se k vám může dostat i v době pozdější, než zrovna hovořím k těmto zapisovačům, to znamená někdy třeba uprostřed října nebo dokonce později, kdy už to primární aktivace těch firem bude hotová, tak vy můžete zvláště použít tu druhou část toho videa, přečekáte chvilinku ty neaktuální informace a můžete jaksi s námi jít do tohoto biznisu už jako v druhé fázi, ale ty peníze, které se za to vyplácejí a ty věci jsou trvalé, nadčasové a vůbec nevadí, že jste k tomu přišli až teď a ne v té první fázi. Věřte tomu, že firem je tolik a peněz, za které za to se dají dostat také. Takže teď k těm zapisovačům. Takže vy jste dostali, prosím vás, mailem tabulku Excelovou jako přílohu tohoto mailu, který jste obdrželi s textem návodu. Ten je podobný, jako já tady hovořím, akorát není tak široký. To znamená víceméně si stáhnete tento Excel, uložíte někam na disk do svého počítače, pak ho hned otevřete a použijete funkci uložit jako, to je jedna z funkcí tam nahoře v ovládacích prvcích, a uložit jako vám otevře takovou tabulku, kde se vás to jednak bude ptát, abyste si vybrali, kam se to má uložit. Dole pak jsou dvě taková další okýnka, kde teda je typ souboru, tam ponecháte XLS. Kdo má OpenOffice.org, tak si to uloží jako ODS, nebo jak se ten soubor jmenuje s koncovkou, až to bude posílat mně, tak dá znovu uložit jako a uloží to ještě jednou jako Excel, abych to já přečetl. A víceméně pro vás je hlavně ta horní kolonka pod tím rámečkem, název souboru, protože tam je potřeba to uložit, aby každý podle stejné logiky a své údaje tam dal. Ta logika je takováto, že soubor je pojmenován vaším příjmením, spodní pomlčkou neboli podtržítkem a číslem partnerským a z toho se skládá ten váš název toho souboru. To znamená příklad. Udělali jste uložit jako a tam vypíšete Novák, podtržítko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12, to je to vaše partnerské číslo, tečka XLS, že jo? Nebo XLSX, máte-li lepší pozdější ofisy, to je jedno, víceméně, takže takto. Toto, když jste udělali, tak je potřeba ještě dostat na každý list, protože když si ho otevřete ten soubor, tak je tam list návod, tam je ten samý text, který vám přišel vedle toho v tom mailu a já ho tady říkám, akorát, že je namluvený, podobný a není tak obsáhlý tam. A pak tam jsou listy s jednotlivými druhy jaksi oborů činností obchodních a obchodnických, které chceme, abyste ty firmy nám poslali podle těchto druhů z toho svého okolí. A tam je potřeba na každý horní list do první řádky na tom listu vypsat jaksi vaše identifikační údaje, podle kterých pak jsou kromovyčejně důležité a podle nich pak bude vyplacena provize. To znamená, vyplňujete vždy jenom sloupce B, D a F, protože ve sloupci A, C a E jsou nadepsány, co máte vyplňovat. To znamená, do sloupce B vyplníte vaše jméno a příjmení, do sloupce D vaše partnerské číslo, to je naprosto klíčový údaj, a ve sloupci F okres, obvod, ve kterém sepisujete. Abyste to nemuseli dělat 25krát, tak já vám teď poradím jednu věc, jak to uděláte poměrně snadněji a rychleji pro ty, kteří jaksi jsou zruční excelisté. Žádám o prominutí v tom, že tady budu jaksi říkat triviální věci, ale budou to mnohdy dělat lidé, kteří
se s tím setkávají poprvé a laici, taky musíme dát nějakou uchopitelnou formu. To znamená, otevřete si ten první list, třeba úplně vlevo, abyste pak mohli pokračovat na ty další, abyste se v tom vyznali, kde už jste byli a kde jste ještě nebyli. Ten první, tuším, jsou restaurace, úplně vlevo, ten si otevřete a vyplníte do toho prvního řádku ty údaje vaše 3, jak jsem říkal. Když je máte vyplněné, uděláte pro jistotu Ctrl+S, Ctrl+S, aby se to uložilo jakoby, a začnete to přenášet na ty další listy. To uděláte tak, že levou myší kliknete úplně do prostředního takového malého obdélníčku, který je tam, kde se stýkají ty dvě lišty. Jedna, ta lišta s těma písmenama a ta druhá s těma číslama. Tak tam, kde se potkávají, v tom rohu je takový malý čtvereček a tam prosím vás pěkně, mě to tady hlásí, omlouvám se, nějaké problémy s bateriemi, takže já to pro jistotu tady, omlouvám se, nějak tomu zamezím. Takže víceméně tam tedy kliknete, celá ta stránka jakoby sešedne, je označena tím pádem, vy můžete udělat kopírovat, anebo Ctrl+C, to je stejný význam, a jdete na ten další list, v pořadí vedle něj, kliknete také do toho čtverečku tam, ono to také zešedne a uděláte Ctrl+V, to je vložit, anebo myší vložit, a ono se vám tam ty data vloží. A na další list. A na další list, nemusíte to vždycky vypisovat, je to rychlé. Máte-li slušný Excel, tak on si to jakoby po několikátém tom vložení zapamatuje a už vám to bude označovat rovnou, když vlezete vždycky na ten další list, anebo tam hold kliknete a označíte to takto. Takže tím tam dostanete, prosím vás, tyto údaje snadným způsobem a jako krok třetí začínáte sepisovat. To znamená, máte tam v tom textu poraděné od nás servery, na kterých se dají najít ty údaje těch firem, které potřebujete, tam si vyberete z té vaší lokality, ty druhy a tak dále. Těch serverů je tam asi 7, vy najdete ještě 20 jiných a hlavně použijete také ty své místní znalosti, protože můžete vyrazit do terénu a u těch firem si obsat ty základní údaje z tabulek, které oni mají na těch provozovnách. To má jedno nesporné kouzlo, že už víte, kde ta provozovna je a potom, až se budou ty firmy aktivovat hned v druhé fázi, tak to nemusíte nikde hledat a už jdete rovnou na jisto. Samozřejmě, že třetí pro mě a podle mého názoru nejefektivnější varianta je tam dát firmy vašich kamarádů a známých, u kterých ta aktivace a zaplacení 365 korun, včetně teda plus DPH, což bude nějakých 410 za roční jaksi účastenství v tomto katalogu, bude potom úplně nejsnazší, protože ti vaši kamarádi to udělají naprosto bez problémů. Takže tím se dostáváme i k tomu, co za to, a to už je část, která může zajímat i ty, kteří se k tomu dostali později. To znamená, dostáváte 30% podle principu 30, 30, 30, 10, který tady nebudeme teď do detailu rozebírat, ale dostáváte 30% z těch 365 korun, což je 109,50 za jednu každou takovouto firmu. To znamená, ale vy víte, že u toho to nekončí, protože tato firma má ještě i věrnostní systém od nás, to znamená, ona rozdá 50 až 100 karet věrnostních svým nejvěrnějším zákazníkům. Oni tam pak budou pravidelně chodit nakupovat a za každý ten nákup ten obchodník vyplácí do našeho systému cashback, z kterého dostane kousek ten zákazník, ale kousek také vy, kteří jste přivedli toho zákazníka. Takže abych vám to nějak uchopitelně popsal, představte si, že máte pod sebou 1000 lidí, takovýchto, který chodí nakupovat pravidelně, to si můžete říct, ježišmarja, 1000 lidí, to není možný. Věřte tomu, že to je 10 firem, protože uděláte-li 10 firem a ta firma 100 svým zákazníkům rozdá kartu, tak najednou máte pod sebou 1000 lidí a při 1000 lidech, kteří chodí pravidelně, týdně, denně, různě nakupovat na všechny ty možné místa, tak vám garantuji, že vám chodí pasivní příjem zhruba 200 až 300 korun denně. Denně, vážení přátelé, mám to za sebou,
To není věc, která by jaksi byla, jakože se to teprve bude realizovat, to už běží, to znamená, denně vám chodí 300 korun třeba. Takže toto, teď prosím vás, připustme, že jste ty firmy sepsali, zase se vracím k těm zapisovačům, pořádně ten soubor uložíte, jdete do svého mailu a jako přílohu mailu odesíláte na tento mail, prosím vás, tabulka firmy @seznam.cz, tu hotovou vyplněnou tabulka firmy @seznam.cz, tu vyplněnou tabulku, odesíláte ji co nejrychleji, protože bude rozhodovat, od koho, když náhodou se trefíte dva do stejné firmy, od koho to přijde dříve a od koho to bude dříve nahráno do systému. To ale teď nebudeme tyhle ty nuance řešit, takže co nejrychleji to odesíláte na tento mail. Obratem vám přijde zpátky veškeré materiály sloužící pro aktivaci té firmy, ty, které bude používat naše call centrum, které je za vás bude aktivovat ty firmy, ale nechcete-li čekat na naše call centrum, máte-li to zvlášť blízko a uděláte si to dobře, že v místě se píšete ty firmy, jak tam zběhnete, už víte, kde to je, tam prostě tu firmu naaktivujete a máte ty peníze rychleji, prosím vás. Jo, samozřejmě, že můžete také, a to je už i pro ty, kterým se to dostalo později, také můžete zaregistrovat ne firmy, ale své známé, kamarády, prostě a lidi z okolí jako partnery síťaře, to znamená podobné vám, kteří také mohou aktivovat firmy a oni vám mohou pomoci ty firmy vámi sepsané doběhnout tam a aktivovat, tím budete mít ty peníze dříve, a nebo na vaši radu oni si najdou své jiné firmy, které nebyly tam už sepsáni, protože oni už je nemusí dávat do žádné tabulky, ty rovnou naaktivujou ty firmy a vy máte těch peněz potom víc, než původně bylo plánováno. Samozřejmě, že i oni si tímto mohou vytvářet ten pasivní příjem. Takže jsme asi na 11 minutách. Myslím si, že to nějak byla snaha, abyste kromě písemného textu měli ještě mluvené slovo. Kdo, co by se chtěl dotazovat a ptát, anebo mu něco nebylo jasné, tak může psát na tento mail, který už jsem jednou ukazoval, tabulka firmy @seznam.cz, a nebo mě může prozvonit na toto telefonní číslo 608 7313 37, volám zpátky, mám neomezené volání a přeji vám hodně úspěchů, rychle sepisujte, protože pokud se vám toto video a ta tabulka a ty informace dostaly, nemáte už na co čekat, berte to jako, že už jsou zmáčknuté stopky v tu chvíli a prostě co nejrychleji ve svém okolí udělejte tu práci, odevzdejte a máte ten první výdělek jakoby zabezpečený a můžete jít dál a aktivovat jiné, další firmy nesepsané, až tyhle ty naaktivujete a tak dále a tak dále. Tudíž to by bylo tak všechno. Myslím si, že jsem na nic nezapomněl a těším se s mnohými z vás na trvalou spolupráci, protože projekt SMS konta je něco, co tady nebylo, myslím si, a dlouho nebude, protože je to věc, která je každému potřebná, je vlastně zadarmo pro ty lidi a ještě jim to přináší výrazné úspory, a což zvlášť dneska v době krize je podstatné a ještě také i jim to přináší, kdo chce a kdo to deklaruje takovým úkonem, tak může mít i příjem jednorázový, ale my to všecko jaksi vedeme k příjmu pasivnímu, to znamená trvalému. Děkuji za vaši pozornost a hodně štěstí, úspěchů. Kdo se chce na něco zeptat, tažte se, tak jak jsem říkal.